Dobrý den, jmenuji se Tomáš Nilsen a rád bych vás pozval na videopřednášku zaměřenou na problematiku regulace praní špinavých peněz pro advokáty. Dozvíte se tady, v jakých situacích budete takzvanou povinnou osobou dle příslušného zákona, v jakých momentech na vás dopadnou povinnosti, které ze zákona o některých opatřeních proti praní špinavých peněz vyplývají a také, jakým způsobem byste ty povinnosti měli správně plnit. Je důležité, podle mého názoru, aby si každý z nás uvědomil, že ve chvíli, kdy dostáváme plnou moc, kdy pro klienty vyřizujeme určité záležitosti, ať už v oblasti prodeje nemovitostí, zakládání společností a podobně, tak nám vzniká penzum poměrně rozsáhlých povinností. A jejich neplnění potom může být dokonce kárným proviněním. Případně může naplnit i skutkovou podstatu trestních činů. Takže to považuji za důležité téma a navíc za téma, které je každým dnem mnohem podrobněji sledováno i příslušnými orgány veřejné moci.